hodina, půl hoďky bys neměl čau dneska? Dneska fakt ne. Mamina. No, já už přijedu, jo? Jo, že to je jako, to je masakr na... Estoru vychutnatí a vydejte like zatím. Logísek. Ne Michale, to máme pro pojišťovnu. Logísek. Michale, my to máme pro pojišťovnu. Spokojený chlapec. Takže zdárec párci, já vás zdravím. Zdraví vás opět Alex. Dneska máme pátek, ani nevím kolikátého. Každopádně máme tady vlastně takovou menší partu. Měli jsme sraz v Kopřivnici, takže teďka jedeme někam do neznáma. Já nejedu první, nevím kam jet, takže to necháme na nich, uvidíme kam pojedem. Doufám, že se vám tohle video bude líbit, pokud ano, samozřejmě pleskněte tam lajčíkos, odběros, komentos. Mám tady vlastně ještě Radečka, kterého už znáte, ještě Nikču, to je někde vepředu, dva vlastně už z motovlogu tady, co už tady jakoby byli, tak znáte, no, takže nebudeme se nikam hnát, máme teďka momentálně nějak 4:30, takže s časem je to zatím v pohodě, je teplo, takže není nějaký extra důvod to někam hnát a spěchat, uvidíme jak oni teda, jestli budou mít stejný názor, no, to nevím, no. Takže jsem zvědavý. Úplně původně jsem měl vlastně sraz tady s Radkem. V Kopřivnici u Teska jsme měli sraz. Napsal jsem ze srandy tak do skupiny, jestli se někdo nechce přidat a nějak jsme se tu namnožili asi, no. Takže paráda, je nás trošku víc. Bude to takové překvapení i pro mě kam pojedem, protože to v tuhle chvíli úplně nevím. Tak tady si musím dávat pozor, protože tady je radar, neptejte se mě, jak to vím. Nazdar. Kde jsou? No, takže doufám, že si tady tu projížďku užijete, já se s váma zatím loučím, já se jdu samozřejmě kochat teďka s přírodou, jdu si užít jízdu, takže pro tuto chvíli se s váma loučím, dávám tady nějakou krásnou, úžasnou, vytuněnou, nabušenou písničku, prostě užívejte si to taky, dámy a pánové, dělám to pro vás, jsem rád, že vás to baví, že pouštím písničku a jedem. Shining light.
Co? Máš aspoň fotku na náhledu? Jo. Já nevím, kam se ztratili. Počkej, ale motorky tu mají, ne? Jo, tam je jedna. Dámy a pánové, podívejte se, co jsem si tady jakoby dal. Jo, chlebíček, bídelek, polotmavý citron. Mám tady Radečka, Čau. mám tady Nikču Čau. a prostě... Čau logísci. A já si to jdu vychutnatí a vydejte like zatím. Logísek. Ne Michale, to máme pro pojišťovnu. Michale, my to máme pro pojišťovnu. Tak chlapi, dívejte se, jak si to vychutnává Alex. Jak hodnotíš toto papání? Velice skvěle. 10 z 10. Total. Dělo. Dívejte se na to. Už měl teď si kupoval jedno dílo a to měl to všude Spokojený dobré, chlapec. ale přezdítka to nezapl, vole. Ale já myslím... Taky, no má to tu. Kombinace. Jako? Komplet asi. Pořád To tak ne. Ty máš dvou, ne? Aha, mám. To rozepnu vlastně. Lepší. Jakože to jo, jako 100%. Chceš tu použil, My jsme to dělali předtím na tom, víš? A teďka už nechceme klízat ven, takže si máme nějaký nový grill a zkusíme to udělat už. Takže jsem testovací subjekt, jo? Jo, já počkám chvilku a... Taká motorečka, taky krávo. 3 minut. Jo, že to je jako... To je masakr na tom hodně. Po chvilce. Já jsem dával storičku a on že, hej, vem je na motorku, ne? jsem byl ve... a on mi na ně že prej. A on prej. A jsem se zbláznil, no. Ještě co teda mám v plánu vlastně s Dukem, někteří z vás už o tom ví třeba na Instagramu, takže pokud chcete taky vědět o nějakých věcech dřív, tak určitě sledujte Instagram, který vidíte teďka na obrazovce, ale ten západ je úplně masivní jako, to je fakt úplně paráda. Takže vlastně můžete sledovat Instagram. Jsou tam někdy takové informace, které úplně jako nezjistíte jen tak z YouTubeka nebo podobně. Takže pokud chcete, určitě můžete sledovat, budu jenom rád. Abych se vlastně dostal k té myšlence, kterou jsem chtěl říct, jo. Mám teďka v plánu vlastně dělat STKčko. Končí mi to sice až v červenci, ale já se budu teďka snažit vlastně vymyslet takovou jednu věc a ta věc je decap. Že nevím, jestli na STKčku by s tím měli problém, takže si radši to STKčko udělám teď, abych to neřešil, hodím tam teda originální výfuk, DB Killer se mi tam vracet nechce a potom posléze si uděláme ten dekat, takže uvidíme, jak to bude znít. Vy mi můžete dát vědět, co si o tom myslíte, jestli to bude fajn, nebo jestli do toho jít nebo nejít, nebo po případě, jestli máte nějaké kladné informace, nebo spíš záporné. Těžko říct, já nad tím přemýšlím, mně se líbí, jakoby, když je motorka hlasitá, takže jsem pro, abych do toho šel. Každopádně můžete dát vědět, že jo, to je jasný. Každopádně, dámy a pánové, jelikož někteří z vás
ti bystřejší možná poznali, že teďka vlastně na konci května končím studium na střední škole, takže můžete se těšit na více kontentu, co se týče motorek přes prázdniny, nebo respektive přes jakoby letní měsíce, no což je to vlastně to samé. Takže uvidíme, určitě budu vymýšlet nějaké srazy, nějaké prostě tady tyhle věci. Takže pokud byste měli třeba zájem na nějaký sraz třeba někde jakoby dojet, nebo se toho nějakým způsobem zúčastnit, tak určitě můžete. Já mám v plánu vlastně spíš v těch jako větších městech to dělat, ty srazy. Napište mi, ve kterých městech chcete, aby byl nějaký sraz, nebo pokud byste chtěli se někde sejít s motorkou, anebo nějak tak jako hodit pokec nebo něco, protože hodně z vás mi psalo ohledně toho, že byste nějak něco chtěli podniknout nebo podobně, čehož si strašně moc vážím, takže pokud byste chtěli v nějakém vašem městě udělat nějakou sešlost nebo nějaký sraz, dejte mi vědět a domluvíme se. Years later. Čau. Tak zatím. A kdybychom jeli na ten metež, tak ani na půl hoďky bys neměl čau dneska? Dneska fakt ne. Mamina. No, já už přijedu, jo? Doufám, že se vám tady to video líbilo, pokud ano, nezapomeňte na like, odběr, popřípadě nějaký komentář, jestli byste se chtěli o něco podělit, nebo by vás něco zajímalo třeba o mě nebo o motorce, rád vám na to odpovím. Takže já se pro tento moment s váma loučím, ještě vám tady pustím nějakou písničku, tak jako chápete, na závěr a budu se na vás těšit opět zase někdy příště. Takže mějte se a užívejte, zdar!